Ahoj. Ahoj. Zdravím vás u nového komiksáře, tentokrát, jak vidíte, jsme tady opět v kompletním složení, teda aspoň my dva jsme v kompletně. Přesně tak, na gauči. Přesně, náš ažín gauč, jako tohle z toho. A myslím si, že doufám, že to naposledy, co to natáčíme, ne protože by se ten gauč pod náma rozpad, ale už pilně pracujeme na výrobě našeho studia, našeho profesionálního krváckého studia, kde bude větší gauč. Přesně tak, a několik gaučů a vůbec. A vodní postel a takovýhle ty věci, že budeme, když ale tak, kdyby byla naše pohroda, kdyby nás to nevyšlo. Vítáme v komiksáři, v kterým je spousta příspěvků, je tam taky budeme představovat možné účastníky Modré krve, rozhodně účastníky tam hlasování, takže pár věcí o tomhle a spousta dalších superových příspěvků. Jako jsme rádi, i když jsme tady ten vlastně neuváděli ten minulý díl a předminulý díl vlastně byl bez Petra, tak vlastně komiksář je i bez naší přítomnosti stále lepší, jako to, že vidět, což je taková jako... Příspěvky se zlepšujou, takže naprosto super. A díky vám moc za sledování. A šup na to. Jdeme to. První UKK tohoto měsíce je Iron Man začátek konce. Je to od dvojice Goodwin a Task. Vlastně Tony Stark přijde o svoje obrovské zbraně. Že jsou tu komiksové novinky. Tentokrát jsou to novinky za měsíc leden. První máme Modrou krev, Echo. Píše Arleston, kreslí Barbucci. Barbucci je italský kresler, který u nás od něho vyšli Víč, čo je přesný opak toho, co vyšlo tady. Je to trošku dospělejší verze. Echo je vlastně příběh o dvou lidech, kteří se ocitli v steampunkovém světě příšer. A je to určitě zajímavý, hezký a je tam Nipslip, to je hlavní, je to evropský komiks, takže... Je to hlavně druhý díl Modré krve. Tím se hlavně příběh Echo uzatvára a v dalším díle bude nový příběh. Už ne o Echo. Ako príloha v pevnosti vyšiel prvý diel Skalpov od Jasona Aarona, takže pokiaľ ste počuli o sérii Skalpy a ešte neviete, o čom to je, tak si kúpte túto pevnosť, zistíte, že je to úžasné a dokúpite si ostatné diely. Další na seznamu je Hellboy, klasicky od Mignoli. Je to štvrtý diel, zároveň je to dotisk, takže tí, čo ho nemali, si ho môžu znovu kúpiť, aby im nechýbal v tom pekne na poličke a hlavne je to poviedkový diel. Líbila sa vám Zootopie? A chcete jej drsnejší? Dospělejší. Tak potom pro vás je to Grandville. Od Briana Talbota. To vědecko-fantastický steampunkový svět so zvěratkami. A to prostě chcete. Jo, hlavní roli je jezevé ze Scotland Yardu. Je to dotisk od Comics Centra. Je to první díl. A druhý vlastně si teďkon můžete objednat v edici na přání. Nesmíme zabudnout ani na mangu. Je to Útok titánov 10. díl od krve. A potom druhý díl Karcipony od vydavatelstva Zanir. Zajímavostí je, že autorka je původem z Číny, ale přitom vydala poprvé svoji mangu v Americe. A je to fantasy manga, takže pokud máte rádi mangu, fantasy. Má to hezkou obálku. Aby jsme byli fair, je tu aj nezávislá scéna od českého autora Filipa Zatloukala, známého pod prezívkou Filipos a komiks Norek. Je to... Jenom 170 kusů, které jsou dokonce ručně popsané. A je to pravý? A je to postapokalyptické existenciální drama. Takže pokud jste někdy jeli do Brna, tak víte, o čem mluvím. Nakladatelství Albatros nám přineslo obrázky z dějin zeměpisných objevů a výletů. Napsal Černý, Zátka a nakreslil Kalousek. Tady vzadu nesmím opomenout taky galerii plnou artworku a koncept artu. Vyšel Leonardo už 10. díl pod názvem Súboj géniu od francouzské dvojice Groot a Turk. Tento příběh vyšel v času 80. rokoch, takže se zaoberá Star Warsami, protože byl vtedy obrovský boom okolo nich a modernými hollywoodskými filmami a je tam trošku aj mangy. První UKK tohoto měsíce je Iron Man začátek konce od dvojice Goodwill a Task. Tony Stark je na úplném dně. Přijde o své impérium, přijde o oblek, nemá nic, takže musí vše tohleto zase získat zpátky. Je to takový drsnější komiks, Tony Stark vlastně přestává jenom mlátit komouše a opravdu
už konečně zažívá nějaký posun ve své postavě. A další jsou Avengers Kree Skrullská válka, které robilo množstvo autorů, mezi jinými i Neil Adams. A příběh je o tom, jako vlastně Zem je strašně malinká v tom obrovském vesmíre a vo vesmíre je velká galaktická vojna a Zem je tam vlastně nič. Ale důležitá věc je tam, že tam vlastně vznikne prvá ta romance mezi Scarlet Witch a Visionem. Minule jsme to už spomínali, v lednu začal vycházet DC komiksový komplet. Prvý diel už vyšel, vyšel aj druhý diel, takže dohromady to vydává jeden príbeh, protože je to príbeh Ticho od známej dvojice autorov Jim Lee, ktorý to kreslil, a neviem, jak sa vyslovuje. Vyšlo aj červené UKKčko, jeden z prvých dielov tento mesiac je Fantastic Four Pád doktora Dooma, ktoré mimo iného robil aj George Perez, ktorý u nás vydal napríklad Supermana. Príbeh vlastne začína tým, ako Mr. Fantastic stratí svoje schopnosti a celá fantastická štvorka sa vlastne rozpadne. A tým to pokračuje, ako sa dajú zase dohromady. A získa svoje schopnosti? To je spoiler, co? To sa dozviete v príbehu. Druhé červené UKK je X-Men. Skládá sa ze dvou príbehů. První je X-Men premiéra. Jsou to vlastně zmodernizované klasické staré příběhy X-Menů, které původně psal Stan Lee a kreslil Jack Kirby. Druhý příběh je Co Bůh miloval, člověk zabil od Chrise Claremonta. A tady je docela aktuální, protože vypráví o tom, jak je vlastně hrozně těžký být dneska jiný a odlišný a jak lidi hrozně snadno tíhnou k nenávisti. Komiks holky stojí za hovnu. Ako každý mesiac nechybají věci jako Dechberoucí zázrak, Bart Simpson velké zvíře a Jirka 9. díl. To byly novinky za měsíc január. Leden. A příště se můžete těšit na novinky za měsíc únor. Február. Nazdar u dalších Lennyho marveláckých zpráv, kde se podíváme na ty nejzajímavější věci, které pro nás chystá Marvel během února. Dnešní díl určitě potěší všechny fanoušky Daredevila, ať už seriálovýho nebo komiksovýho, protože se v Marvelu rozhodli, že mu uvnitř toho jejich velikýho marveláckého vesmíru vytvoří takovej mini Daredevilovský vesmíreček. O co jde? Celá tahle taškařice se jmenuje Running with the Devil a má začínat 17. číslem Daredevilovy jako pravidelné řady, kterou píše Charles Soule. Vstupuje do druhého roku, kdy píše Daredevila, a má tam začít příběh, kdy se dozvíme, jak to, že zase nikdo neví, že Matt Murdock je Daredevil, když už to několikrát všem řekli. Jo? Provalilo se to během Bendisova ranu, pak se to provalilo během Wadeova ranu. A pak přišel Anat a najednou to zase nikdo neví. Takže tohle má být takový jako odrazový mustek a z toho Daredevila 17. Mají vystoupit a rozjet se tři nové série. Půjde o Elektru, Kingpina a Bullseye. Všechny postavy, které k Daredevilovi naprosto patří. Elektra s Kingpinem jsou ongoing série, Bullseye bude akorát pětidílná minisérka. A u všech těchto sérií by měli scénáristi konzultovat svoje zápletky, měli by na sebe různě odkazovat, pokud to bude nutné, tak se proplítat. A pokud by vám to bylo málo, tak se do tohohle projektu má zapojit i solová série Iron Fista. Prostě takový vesmíreček pro Netflixovský fanoušky. Ostatně, když se podíváte na obálku prvního čísla Elektry, tak je to poprvé, co se tady Elektra objevuje v novém kostýmu a přesně v takovém, jaký znáte ze seriálu. Na to, že je kolem toho docela humbuk, tak to píšou lidi, kteří jsou v Marvelu docela nováčci. Elektru má na starosti Matt Owens, pro kterého je to komiksová prvotina a dělal akorát na televizním Luke Cageovi. Ohledně příběhu Elektra má utíkat před svou minulostí a první záporák, na který ho narazí, bude Arcade, což je takový ten jako X-menovský padouch, který stavěl Martha World a zabíral X-meny do obřího pimbelu a takových těch šílených věcí. Bullseye má na starosti Ed Bryson, který píše hlavně pro Image, dělal třeba Sheltered nebo Field a slibuje, že jako z Bullseye opět udělá toho jako pořádního sadistického zabijáka a opět z něho udělá hrozbu, což by mu prospělo, protože poslední dobou se jako ta postava tak jako smíkala ve sračkách.
A třetí sérií teda bude Kingpin od Matthewa Rosenberga. Toho asi můžete znát taky od Image, dělal We Can Never Go Home. Už si střihl Kingpina během minisérie, během Civil War 2. A tady je ta premisa docela zajímavá, že Kingpin se rozhodne, že jako už pověsí zločin na hřebík a že bude legálně podnikat, ale má problém, protože mu to nikdo nežere. A tak si má najmout nějakou novinářku a pokoušet se udělat dobrý PR na to, aby s ním chtěli lidi obchodovat. Uvidíme, co to bude. Trošku mi to připomíná 90. léta, kdy jako se taky Marvel začal rozpadat do takových jako ostrůvků podle sérií, jo, Spider-Man divize, X-Men divize. Teď tady máme takovou jako Daredevilovskou divizi. A druhá zpráva, kterou jsem si nemohl odpustit, tak Thunderbolts slaví 20. výročí od svého vzniku a vyjde speciál Thunderbolts číslo 10, který bude mít dvojnásobný počet stránek a vrátí se tam tvůrci tohoto týmu, Kurt Busiek a kreslíř Mark Bagley a napíšou tam úplně nový příběh. Kromě toho tam bude pokračovat to, co se tam děje doteď. Má se to trošku víc prolínat s Hydra Capem, který tam začne řešit nějaké svoje plány na tu kosmickou kostku. A to je z dnešních marveláckých zpráv všechno. Dejte vědět, co třeba za únor zaujalo vás a komiksu zdar. Ahoj všem, vítám vás u dalšího čísla pořadu US News. Podíváme se na tři nejlepší nebo nejzajímavější novinky za měsíc leden. Pojďme hnedka na číslo 1. Je to Lobster Johnson a příběh Garden of Bones. Vydavatelství Dark Horse ve spolupráci s Mikem Mignolou nám přináší další díl, další one-shot o nadpřirozeném vyšetřovateli, o prvním nadpřirozeném vyšetřovateli vesmíru Hellboye. O čem příběh vypráví? Lobster se vydává se svým poskokem na hřbitov, kde vyšetřují jakýsi akt zombie nebo voodoo rituálu. Jedná se o znovu oživeného gangstra obrovského, který byl proslulý svou silou, najímal si ho kdejaký kriminální živel, kdejaký mafián, aby za ně vymáhal dluhy, protože se s někým moc nepáral. A byl to vůbec takový obrovský kolos. A mimochodem Černoch. No, jednoho krásného dne ale padla kosa na kámen a za pomocí zhruba tak 40-50 nábojů tohodle Valibuka zabili. No a ten se momentálně pravděpodobně vrací zpátky. Co říct o tomhle one-shotu? Je to klasická kvalita, kterou můžete od Mignoly a Arcudiho očekávat. Opět příběh napsali spolu, takže je prvotřídní kvalita. Čím mě ovšem zaujal oproti ostatním lobstrům, je to, že tady dostává lobster celkem dost nabudku. Víc, než by se mohlo zdát. A na konci vlastně to všechno dopadne tak všelijak. Takže další lobstra určitě jak jinak než doporučit. Druhou novinkou je věc komiks od malého nezávislého vydavatelství Hard Case Crime. Jedná se o třídílnou adaptaci filmu The Assignment. Film mají následují pan Hill a Hamill, ne ten Mark Hamill, ale jediný Hamill, a adaptoval ho někdo, kdo si říká Metz. O čem to ale je? Je to příběh, který vypráví o Frankovi, což je prvotřídní nájemný vrah. Ovšem, jednoho dne se vypraví na zakázku, na kterou očividně není úplně připravený, protože se jedná o past. Ovšem, ten, kdo pro něj tu past přichystal, tak není zrovna rozhodnutí ho zabít, ale něco mnohem, mnohem horšího. Tedy, nevím, jak asi říkat úplně mnohem horšího, nebo samozřejmě se znamená kritiky, ale něco zajímavějšího. Co to je, ovšem to nebudu prozrazovat. Zajímavostí je, že jednu z postav, které z komiksu vystupují, ve filmu hraje Sigourney Weaver, který jsem velký fan. Film jsem ještě neviděl, ale komiks můžu určitě doporučit. Hodně parádně se to rozjelo. Co se ovšem týká našeho třetího dílu, tak tam teprve přijde pro mě to nejlepší za měsíc leden. Víte, vydavatelství Image Comics na posledních více než 20 let své existence vydal spoustu komiksů. Některý z nich jsou parádní, některý jsou jedni z nejlepších komiksů na světě, vys. Walking Dead nebo cokoliv, co napsal Brubaker. A Saga, nebo Southern Bastards, mohl bych jmenovat další. Ale spoustu z nich jsou jenom generické, nemoc nápadité věci, kreslené dost podobným stylem. Je to proto, že Image dává
možnost i mladším neznámým autorům. Komiks, o kterém budeme mluvit, ovšem napsal autor známý, je to Charles Soule, a můžete ho znát především jako autora mnohých oblíbených Inhumans. Tak, o čem ale komiks Curse World je? Je to o čarodějovi. Curse World je totiž kletba. Je to o čarodějovi, který jsme Wizard, a sedí si ve své kanceláři a přijde za ním popová hvězdička. Popová hvězdička má pocit, že mladší zpěváci ve scénu Justina Biebera a Miley Cyrus se mu dostávají na kobylku, tak chce udělat něco z epesního, něco žužo. No a rozhodne se, že změní svoje tělo na platinu. Kouzelník Wizard mu toto přání splní, mu udělá mocné kouzlo a jako plavu přijme safíry, což si myslím, že v budoucnosti bude důležité. Každopádně, jakmile kouzlo udělá, tak je sám napaden jiným kouzelníkem. No a nás čeká flashback a zjišťujeme, jak se vlastně Wizard dostal na náš svět, co ho motivovalo v tom, aby dělal to, co dělal, a tak dále a tak dále. Musím říct, že tenhle ten komiks patří do té kategorie, která mě usvědčuje o tom, že Image patří k nejlepším vydavatelstvím, které momentálně venku jsou, společně s Dark Horse. Příběh odcípá, příběh má tak příjemné a neagresivní tempo, že si myslím, že musí chytit úplně každýho. A mě teda dostal a za mě to je jednička měsíc ledna. No a ode mě to je pro dnešek vše a budu se zase těšit s novinkami za měsíc únor. Ahoj. V minulých dílech jste viděli. Klon Petera Parkera se vrátil a hraje si v New Yorku na superhrdinu. Tajemný Kane sleduje Spidermana, zabíjí na potkání a má vizi, v níž MJ Watsonová zemře. MJ Watsonová Parkerová je těhotná. Vítejte v komiksovém pekle se Spidermanovou klonovou ságou. Třetí díl. No a my pokračujeme příběhem Smoke and Mirrors, v němž se vrací Jackal, který kdysi dávno vytvořil klona Petera Parkera a který momentálně poletuje New Yorkem pod jménem Scarlet Spider. Jackal pomocí nějaký telepatie kombinované s hypnózou naláká do zasněžené krajiny Scarlet Spideyho. Tam tvrdí, že má hrozně moc let promyšlený plán a teď mu ho prozradí. Ale řekne, že možná lže. To Charlotku naštve, chce se s Jackalem porvat, jenže ten na něho pošle klona Petera Parkera, který byl nucen vyrůstat na videích Filipa Grznára. Charlotka prohraje, což zpovzdálí sleduje Kane. Když se k němu přiblíží, aby zjistil, jestli je naživu, ukáže se, že to vše zpovzdálí sleduje tajemný Scryer. No a tohle ten Scryer je ještě tajemnější než Kane. Tento sleduje zpovzdálí a odejde, aniž by o sobě cokoliv řekl. Což zase tak nevadí, protože nikoho moc nezajímá tady ta postava. Můj osobní tip je, že to je smrt ze sedmé pečeti, která brala tréninky u Filipa Krasnára. U Scarlet Spidera je úplná fronta na jeho ponížení, protože za chvíli dorazí i Spider-Man, aby zkontroloval, jestli je v pořádku. No a v tu chvíli na ně z úkrytu, kde už je teda pěkně narváno, vybavne Jackal, takový malý Jackal, aby jim řekl, že s ním nic neřekne. Spider-Mani ho pronásledují za tajemné dveře, za kterým se schovává malý šakal. Ten se marně snaží říkat vtipy. Scarlet Spider naštve scenáristu a neschopnost napsat vtipné hlášky a začne šakala mlátit. Vrátí se i neandrtálec a nakonec malý Jackal odhalí, že je taky klonem Petera Parkera. A ve velkolepém finále se jim předvede pravý Jackal. Nasadí si kabát s divnými přeskami a tvrdí Spider-Manu, že posledních 5 let strávil v laborce, kde si předělával svoje DNA, aby z něho vzniklo tohle nepovedené kombo Green Goblina a Jokera. Po dalším vykecávání Spider-Manu prozladí, že jsou oba kloni. Spidey začne vyšilovat a moc mu na klidu nepřidá, když Jackal vytáhne ze svého stroje Gwen Stacyovou, o které tvrdí, že to je pravá Gwen Stacyová. Gwen je nahá a tak Jackal řekne: chlapci, co takhle odvrátit oči za tím, co se naše milovaná Gwen bude oblíkat? Chlapci, chlapci! A Spider-Man řekne: jo. Gwen se stačí ale nějak oblíknout a zatímco Spider-Man mlátí Jackala, tvrdí, že ona je opravdu pravá Gwen Stacyová a ta, co je mrtvá, byla klon. Ale kecá, je to klon, kterému prošla záruka. Což Jackal plánoval. Přibližně od konce posledního čísla, kdy se redaktoři shodli, že je úplná blbost, aby oživili Gwen Stacyovou.
ten příběh je dost strašný. Jekyll je otravný, rádoby vtipný lhář, Spider-Man se ho snaží zbušit a nevím, proč mu občas věří. Jako, kdo by věřil někomu, kdo je usvědčený, několikrát usvědčený lhář a očividně je to psychopat? Jdeme dál radši. V příběhu Players and Pawns se vrací Saul Buscema a Bill Sienkiewicz, aby dali komiksu slušivý vizuální kabátek. Po setkání s Jekyllem jsou Spider-Mani docela sešlí. Šmírák Kane se vyloupne ze tmy, aby dal Peterovi dokumenty, které potvrzují, že je pravým Peterem Parkerem. Jenže Kanea Petr nezná, takže mu moc nevěří. Mezitím vidíme tělocvičnu, kde Scarlet Spidey očumuje Flashe Thompsona, ze kterého je teď tělocvikář. Dovnitř elektrne šílený Jekyll. Nastane bitka a Scarlet Spider už toho má všeho pokrk a říká: ty jsi zešílel, něco říkáš nedává smysl. A to je ta pravá zábava na tom být padouchem, chlapče. Vy správňáci musíte přemýšlet logicky, mít správné motivy, být naladěni na hlubší rytmy života, já jen musím způsobovat smrt a ničení. Ne tak docela. Podle mě tady to spíš známka lenosti scénáristů. Jekyll na Scarlet Spideyho pošle klonové dráčky, malého šakala, ale přesto Šarlotka zvítězí. Spidey mezi tím zautočil na Kanea, kterému říká věci jako: vystrašil si mého blízkého kamaráda Petra Parkera. Jakoby nevěděl, že Kane už asi 50 čísel všechno sleduje z úkrytu a má dokonce jeho složky, kde se píše o klonech Parkera a podobně. Kane pak Spideyho trošku profackuje a uteče. Nejspíš, aby všechno dál sledoval z úkrytu. Scarlet Spider má také nějaké důkazy o tom, že on nebo Parker nebo nikdo nejsou praví Spider-Mani, ale rozhodne se CDčko z dokumenty zahodit. Asi se shodneme, že tady už by to mohlo skončit. Jekyll umře nějakou obzvlášť bolestivou smrtí, Scarlet Spider si bude hrát na Spider-Man do nějakého alternativního vesmíru, kde nebude oprozovat Spider-Manu v život. Scryer s Kaneem na sebe můžou koukat někde z dálky z úkrytu a Spidey se restartuje J. Michaelem Straczynským. Takže kolik zbývá těch komiksů ještě? Tak, naschle příště. Čau, vítám vás u novýho dílu Dobrý meč a dneska si uděláme takovou exkurzi do historie. Budeme se bavit o sérii Manifest Destiny, která vychází od roku 2013 a mají na starosti trojice Chris Dingers, který má na starosti scénář a dvojice kreslířů Matthew Roberts a Owen Kieny. Pokud vám tyhle ty jména nic neříkají, tak je to naprosto v pohodě. Protože Dingers s Robertsem jsou vlastně absolutní nováčci, a tohle je jejich první velký projekt ve světě komiksu. Owena Kieneho, koloristu, možná znáte ze série od Image Shadow, tam dělá taky coloring. A pokud sledujete novinky, tak od března bude nový kreslíř série Red Queens. Ale pojďme se zase vrátit k naší sérii a říct si, o čem vůbec je. Jak jsem říkal, čeká nás exkluze do historie, a to proto, že Manifest Destiny vlastně vypráví příběh o prozkoumávání západního pobřeží Ameriky. Odehrává se na začátku 19. století a popisuje vlastně cestu kapitánů Clarka a Luise, což jsou mimochodem reální postavy. Vlastně celý ten komiks, celý vtip toho komiksu spočívá v tom, že vlastně autor vzal reálný příběh a do toho naverboval nějaký fantasy a hororové prvky. Takže tahleta dvojice kapitánů, Lewis a Clark, se vydává po řece na lodi prozkoumávat dál a dál vlastně americký kontinent s pověřením samotného prezidenta Jeffersona. No ale jako asi by to bylo docela nudný, že jo, kdyby prostě to bylo tak, jak se to reálně odehrálo, a proto jim do cesty autoři házejí nejrůznější monstra od prostě takových kentaurů, který mají vršek z bizona, potom jsou tam taky jako agresivní rostliny, které z vás vlastně udělá jakoby zombíka, že vás ovládají zevnitř, a spoustu dalších nejrůznějších příšer, ať už s reálným nějakým podtextem z minulosti, nebo naprosto nově vymyšlených. A je to v podstatě taková jako oddechová záležitost, taky jako akční dobrodružství. Pořád jsou tam teda ty reální historické prvky, což je fajn. Vypráví to vlastně
kapitán Lewis formou svých deníkových zápisů. Zajímavé je, že ty deníky si vede dva, jeden vlastně pro sebe, tam sdílí veškeré informace, a druhý ten, který vlastně bude na konci té cesty, pokud přeže, předkládat kongresu. No a vlastně celý je to v taký jakoby napjatý situaci, protože na takovouhle strastný plnou cestu se samozřejmě dobrovolně nikdo nevydá a posádka vlastně těchto dvou kapitánů se skládá z různých kriminálníků, vrahů a prostě různých jako pochybných existencí a vlastně v momentě, kdy narazí na první, řekněme, nadpřirozenou bytost, tak v tu chvíli už je od nějaký jakoby spoury vždycky jenom krok, takže pořád je čtenář v nějakým napětí, co se bude dít dál, jak teda co další objeví, tak jestli prostě jestli se jim to celý jako nezbortí na hlavu. Je to fakt strašně krásně nakreslený. Nešetří to nějakým jakoby górem, když dojde na nějaký akční scény, tak to umí být i pěkně krvavý, ale zároveň to umí být i jakoby hezky výpravný. V takových těch, řekněme, neakčních pasáží se ten vyprávěč dokáže zajímavým způsobem rozpovídat. Vlastně obě ty postavy, Lewis i Clark, jsou reální postavy, stejně tak jejich indiánská průvodkyně. Takže je to fakt taková příjemná série. Není to žádný těžký čtení, žádný jakoby smutný čtení, taková jako příjemná oddychovka, kterou prostě vezmete jeden book, prolousknete si ho, jste s ním spokojený, to je to prostě, ne, prostě dobře napsané. V současnosti je venku nějakých 24-25 sešitů, ty jsou sebraný do 4 booků, takže jestli hledáte nějakou pěkně kreslenou, akční, dobrodružnou záležitost, zkuste tohle, protože si myslím, že nebudete rozhodně zklamaný. No a to je z mé strany dneska skoro všechno. Ještě bych vás upozornil na jednu novinku, a to Instagramový kanál Dobrý image. Zavináč Dobrá image. Začněte ji sledovat na Instagramu, to z toho důvodu, že tady je samozřejmě omezená stopáž. Nemůžu sem dát určitě všechny informace, které bych chtěl, různé novinky od image, zajímavosti, na které bych rád upozornil. A tady právě prostřednictvím tohohle kanálu budete mít možnost je sledovat, takže se do toho puste. A tím se s vámi rozloučím a uvidíme se zase u příštího dílu. Dnes uděláme trochu změnu a přesuneme se od postav k autorům, teda hlavně k jednému konkrétnímu autorovi. A jak už jsme zmiňovali v minulém videu, bude to Grant Morrison. Ne, počkejte. Já vím, že většina z vás, když slyší jméno Grant Morrison, tak má nejspíš potřebu nebo chuť přeskočit na další pořad. Ale slibuju, že to bude zábavný a ani trochu divný. Divný to bude, ale hlavně zábavný. Dozvíte se třeba, jestli je smysl života v komiksech, jak masturbace pomáhá komiksovému průmyslu, a nebo třeba jak Granta Morrisona mám zabil vlastní komiks. No, to by šlo, ne? Tak já pouštím, jo? Můžu? Začneme trochu životopisně. Morrison pochází ze Skotska, proto ten přízvuk, a neměl zrovna normální dětství. Jeho otec byl válečný veterán a extrémní pacifista. Na pacifismu asi není nic špatného, dokud neberete svého malého syna a nepronikáte do hlídaných vojenských základen odkrývat jejich tajné plány. Granta pochopitelně tyhle obavy jeho otce z jaderného holokaustu a války hodně ovlivnily. Všude podobně se jim válely různé antiválečné brožury plné hrůz z jaderné války. Vypalná města, hořící mrtvoly a tak dále. Do toho mu neustále připomínali, že pokud na ně někdo schodí bombu, tak všichni se zmizí. No, zkrátka zdravý prostředí pro výchovu dítěte. Své útočiště ale našel mezi komiksama ve světě superhrdinů. Najednou totiž objevil bytosti, které dokázaly tu jadernou bombu zastavit a všechny zachránit. Naštěstí jeho rodiče a obzvlášť mamka, velká faninka sci-fi, podporovala ve čtení komiksů a později i v jejich vymýšlení a tvoření. I když to tak možná nezní, tak Grant na své dětství vzpomíná rád, horší to pak bylo s jeho dospíváním. Ve 12 letech dostal stipendium na chlapeckou školu a své rozhodnutí tam mít považuje za jedno z nejhorších svého života. Celou pubertu v podstatě prožil bez holek a když 19 školu dokončil, neměl ohledně holek o moc víc zkušeností, než když na ní nastoupil.
ale o to více ho rozdal čtení a práci na komiksech. Místo porno časopisů si prostě kreslil na superhrdinky, jak se po sobě zápají. Všechny zmíněné vlivy Grantova života se později promítly hlavně v jeho čtyřdílném příběhu Flex Mentalo. Přízračná bomba, superhrdinské archetypy, nevinné dětství ve světě superhrdinů i dospívající život, kdo víc zajímá sexualita postav naší příběhy. To všechno tam je. Grantovou publikovanou prvotinou byl v 17 letech one-shot komiks Gideon Stargrave, ten se později objevil i v sérii Invisibles. Během 80. let toho moc nenapsal, protože následoval své punkové ambice, i tak se ale později chtěl dostat do USA, do DC a psát Justice League of America nebo New Gods, tehdy vydané Jackem Kirbym. Byl ale odmítnut. V Británii tak ještě nějaký čas zůstal a psal pro různé série a vydavatele, a to dokonce i pro britskou pobočku Marvelu. Pozornost DC přilákal až svoji sérii Zenith, vycházející pod 2000 AD, která byla o superhrdinovi, co byl zároveň rokovou hvězdou. Co víc chtít. DC si ho pak najalo pro sérii Animal Man a one-shot příběh Batmana, který později vešel ve známost jako Arkham, pochmurný dům v pochmurném světě. Díky oběma peckám nebylo pochyb, že Morrison je dalším talentem z první vlny britské invaze autorů do amerického komiksového světa. Tím dostal Morrison dost volnosti, aby mohl popustit všem svým nápadům. A že jich bylo. Jako první si vzal do parády pokračování série Doom Patrol. Byl tak nejspíš prvním autorem, který do mainstreamových superhrdinských komiksů zavedl prvky dadaismu. No, zatím to Morrison působil hlavně jako velký komiksový fanda, kterému se splnil sen. A to je dobře, on to tak opravdu je. Morrison je především fanda, který cení a uznává své oblíbené autory z dětství a proto z nich často čerpá. Teď ale přijde to divné. Hodně lidí má Morrisona spojeného s podivnými věcmi a výstředním vystupováním. A i když to tak nevypadá, Morrison se drog nedotkl do 30 let, pak teda zase experimentoval leda s čím. Většina umělců, co s tím někdy dělala, má určitě nějakou zvláštní historku, mě ale nejvíc pobavila ta odvora na Ellisa. I came past his room to see if he wanted a drink. And it took a while for the door to open, and when it did, it creaked open slowly, and I could see Grant, who appeared to be wearing nothing but a grey blanket, tugged over his head. I said, do you want to come out for a drink? And he said, no, I'm writing. I'm having breakthroughs. And then the door closed again, and the thing is, I didn't see him touch it. It just... Grant je vyznavačem magie chaosu. Kdybych to měl shrnout, tak je to taková okultnější verze všech těch nesmyslů typu, když si něco moc přeješ, celý vesmír se spojí a pomůže ti to získat. Zkrátka, programování reality vlastní vůlí. Magie chaosu věří v symboly, v takzvané sigils. To jsou něco jako runy, které mák chaosu vytvoří ze svého přání a pak je aktivuje a oni přeprogramují realitu. Tenhle koncept Morrison téměř jistě okoukal v knihovně svého Strady, který byl velkým obdivovatelem Alistaira Crowleyho, asi největší okultní osobnosti minulého století. No a Crowley to zase přebral od Egypťanů. Každopádně Morrison to pozvedl ještě o úroveň výš a začal používat tzv. Hypersigils, takové zesílené programování reality. No a co jsou tentokrát ty ingredience, ty runy? Správně, komiksy, respektive příběhy. Čím více budou čtenáři číst, tím mocnější má jejich efekt být. Morrison napsal 3 série, které označuje jako svoji Hypersigil Trilogy. Patří do ní jeho kultovní The Invisibles, Flex Mentalo a The Filth. A konkrétně The Invisibles jsou dobrou ukázkou toho, že to myslí se svými Hypersigils opravdu vážně. Hned první věcí, které se můžete všimnout, je, že hodně coverů představuje nějaký sigil. Nicméně, po vydání první knihy začaly prodeje klesat a hrozilo, že série bude ukončena. V tom Morrison dostal nápad, jak svou sérii zachránit pomocí magie. Vyzval všechny své čtenáře, aby v určitou dobu u komiksu Invisibles masturbovali. No, já sice dělám do marketingu, ale tohle je teda trochu jiná liga, spíš úplně jiný sport. Jenže vtipné je, že od toho dne se série vzchopila a její prodej prudce vzrostl, takže vyšla komplet. Během ní ale zažil Morrison další akt magie. Ten toho ale malém zabil. Když totiž psal kapitolu, ve které je zajato a mučinou jeho komiksové alter ego King Mob, Morrison těžce onemocněl a slábl a ani doktoři nepřišli na to, co mu vlastně je. On sám to popisuje, že se mu dělal to samé, co jeho postavě. Nakonec se z toho samozřejmě vyhrabal a série dopsal. Je možný, že zafungovala autosugestce, ale faktem je, že Morrison věří v příběhy.
věří, že nad námi mají moc. A nejen to, on věří, že v nich možná najdeme odpověď na naše životní otázky. V dalším zmíněném komiksu s názvem Flex Mentalo, totiž hlavní postava hledá smysl života a hledá ho skrze komiksy. Grant se tam probírá čtyřmi fázemi komiksového čtenáře. Počáteční nevinnost, kdy v superhrdině hledáme svoje ideály a bezpečí, pak dospívání, kdy nás víc zajímá výstřih Power Girl než její příběhy, následuje dospělost, kdy komiksy odložíme, abychom se věnovali věcem jako je láska, kariéra, hypotéka a děti. A konečně poslední fáze, kdy najdeme v komiksech odpovědi na to, kdo jsme a jak se stát nejlepší verzí sebe sama. Jenže k tomu není potřeba jen jiného přístupu čtenářů, ale i autorů. Grant se proto sám snaží psát chytré, dospělé příběhy s vyšší myšlenkou, kterou musí jeho čtenáři v příběhu sledovat a která je nějakým způsobem ovlivní. Bohužel svět na jeho vizi nebyl připraven, a tak se Grant setkal se svým velkým prvním debaklem. Tím byl Mega Event DC s názvem Final Crisis. Event byl tak složitý, že se mi ho ještě nikdy nikomu nepodařilo vysvětlit, aniž bych se do toho nějak zamotal, a na poprvé jsem ani já moc nechápal, co se tam dohezlu děje. A to mám Morrison jako autora jinakrát. Reakce čtenářů, kteří čekali klasickou supernickou rubačku, Granta zlomili. Divil se, proč jsou na ně tak naštvaný, že jim chtěli jen něco předat, chtěl, aby už ten ní mysleli. Naivka. Dodnes se ale nezdal a své příběhy píše se stejným, jen vyzrálejším stylem. Pro některé trochu zmateně, pro jiné téměř geniálně. Ve výsledku se ale řídí hlavně dvěma směry. Za prvé jako fanoušek, který komiksy miluje. Jeden jeho citát to pěkně shrnuje. Píš komiksy, pokud komiksy miluješ tolik, že chceš psát. No a za druhé jako mák, který věří, že příběhy můžou měnit realitu i životy a že bychom měli mít díky nim k sobě a ke světu zodpovědnější přístup. Doufám, že vám tento exkurs do života jednoho z nejkontroverznějších autorů současnosti něco přinesl a že se mnou vydržíte i příště, kdy ho postavím naproti Alanu Moorovi a porovnám jejich přístup k superhrdinům. Tak za měsíc, pic. Takže dneska je na pořadu dne Modrá krev a my jsme se rozhodli zkusit takovej, neříkám experiment, ale prostě trošku víc od vás do toho zatáhnout ještě. Ale Modrá krev je celá experiment. To je pravda, takže možná to budeme experiment. Ještě bychom měli říct jednu věc, jo? My když tady sedíme a natáčíme to, ono asi většina z vás už to ví, že jo? Ale skončilo první kolo hlasování, v kterém poměrně drtivě vyhrál třetí zákon, se to nakonec bude jmenovat, Trova sem. Testament ve francouzštině, určitě jsem to zprznil, tu výslovnost. A to bude teda Modrá krev 4 a 5, tam se vejde celý tenhle ten příběh. A my potom, abychom všechno stíhali, tak vlastně někdy kolem června, myslím si, přistoupíme možná o trošku dřív, přistoupíme k hlasování o dalších titulech. Tam jsme se, protože vlastně tam měl ten třetí zákon měl obrovský náskok, tak aby to bylo zajímavější, aby to napínavější i to další hlasování. Protože ty dva, co neuspěli, zase neuspěli tak moc, takže nám postoupili. Postupuje nám Kingsman. Že a postupují Dravci, Rapaces. Rapas? Rapas, dobře. To je Rapas podle vzoru Tapas. No já říkám, je to takový pro ty milovníky evropského komiksu takový hořko-sladký tohle, protože sice jako vím, vydáme komiksy, na které se těší, a na druhou stranu budeme tady prznit ty názvy jako strašným způsobem, to se ještě se užijete teda tohle. Jako. Ale můžeme vám ubezpečit, že naši překladatelé umí trošku francouzsky. Richard a Podaný, tyhle dva to překládají, tak ten francouzsky umí. Trošku. Trošku. Jo, takže tam je to v pohodě. A teď můžeš teda doříct, že vás do toho ještě trošku víc chceme zatáhnout. Takže aby to bylo napínavější, aby to bylo zajímavější, tak místo jednoho nového komiksu přidáme dva nové komiksy. A aby tam trošičku zase tam nebylo, aby to nebylo, že vlastně, že má tam jednu novou věc a nemáte se mezi čím rozhodovat, takže budete mít dvě nové věci, takže budou jako čtyři tituly, tam budete mít na výběr, takže to bude snad doufám ještě dramatičtější. A aby to bylo ještě dramatičtější, tak jsme se rozhodli, aby jsme taky trošku do toho zatáhli i takový ty, co nejsou předplatitelé moderitivé, protože hlasovat můžou jenom pouze předplatitelé. Tak aby jsme trošku taky namysleli, tak jsme udělali takovou věc, že bychom si necháme poradit, co bychom měli vydat. No, respektive pár titulů prostě představíme, ono je to taky takový trošku
trošku do kolečka, jo? Že sice jsme říkali, ozývejte se nám, raďte nám nějaký tituly, co byste tam chtěli vědět, ale kdo třeba ten titul nečet, tak ho těžko poradí, takže už se strašně potom zužuje ta skupinka lidí, která se k tomu může jakkoliv vyjádřit. Takže my jsme si řekli, že teďka takový ty vážní kandidáty, ať už z toho, co jsme si sami mysleli, nebo z toho, co jste nám doporučovali a my jsme si nějakým způsobem mezičase dočetli, tak jsme si říkali, že je představíme a že vám dáme možnost ještě nám dát zpětnou vazbu, ještě si prostě říct, hele, určitě tam chci vidět tohle, určitě tam chci vidět tohle. Zase to nepřežeňte, pište nám maximálně dva. Jo, abyste nenapsali, je to všechno boží, tak chci, abyste vydali všechny, my teďka představíme 8 nebo 9 titulů a to nám moc nepomůže. Takže snažte se udržet u toho nejvíc bych chtěl, aby v šestce, případně v sedmičce krve, podle toho některý jsou delší z těch, co představujeme, tak vyšlo tohle a tohle, případně ještě mám druhýho favorita. A snažili jsme se to jako vybrat tak, aby tam bylo z každého žánru něco, aby to bylo takový pestřejší. Však uvidíte. Takže taky nás zajímá, co vás zajímá, jakoby jestli vás zajímá, já nevím, tak já nebudu říkat porno, protože to vás zajímá určitě, ale třeba nějaký detektivky, westerny nebo porno. Nebo porno. A jak nám dát vědět, tohle je neoficiální, to je opravdu takový jako, my říkáme, ovlivněte to, dejte nám tu zpětnou vazbu, my na zpětnou vazbu dáme. A pište nám na Facebook nebo do fora na modra.krev.cz, to znamená na stránkách Modrý krve, a nebo prostě do mailu. Jo, pošlete nám to, jak chcete. My si vás najdeme. My, abychom byli připraveni potom na to hlasování, tak s tím moc neváhejte. My někdy od nějaký půlky února už prostě ty práva na ty dva, co řekneme, že o ně budeme hlasovat, tak si musíme předpřipravit, protože, jak už jsme říkali, to, o čem se potom na ostro na stránkách Modrý krve hlasuje, tak už je vlastně domluvený s majiteli práv, že když se to odhlasuje, tak už to v pohodě vydáme a tak dál, aby z toho nebyl nějaký brek, že jsme si tady společně zvolili titul, který vlastně nejde koupit. No a protože komiksář, ne, že by to byl obzvlášť krátký YouTubeový program, ale přece jenom jako se snažíme držet to někde kolem dvě hodiny. Dostat po dvě hodiny aspoň. Nebo dostat po dvě hodiny, tak představení jednotlivých těch kandidátů, jednotlivých těch titulů bude ve speciálním videu a s komiksářem se loučíme teď. Hned. Nový komiksář v roce 2017, naše první epizoda. A my vás s ním vítáme a určitě bude super, jak zbytok těchto komiksářových každoměsačných interview a rozhovorů a našich publikací pro vás. Ano, každý se nám jde svou kategorii. Přesně tak. A my jsme tu kvůli tomu, aby jsme rozobrali nějaké topové novinky z japonského světa a z japonské kultury, které nás baví a vás baví a můžou vás začat bavit, jak vás ještě nebaví a můžete se o nich začat zajímat. No a keď prejdeme hned prvé z nich, tak sa týka Oscarov, pretože rok 2017, ale každý iný rok začína dosť ako tak Oscarovo, už sú tam nominácie, už sú odhalené a nás zaujímajú práve tie animované, takže sa jedná o Oscar, o najlepší animovaný film z minulého roku. No, La La Land sa tam nedostal, to bola jedna z kategórií, kde sa nedostal. Hej, akože bolo ich veľa tých filmov, z ktorých si mohli vyberať, nakoniec sa teda ako vždy museli vybrať iba 5. To, kto to vyberá tak to už necháme na možno nejaké iné video, aby sme toto rozobrali. Každopádne z tých 5 filmov nám je trošku smutné, že tam nedostal žiadny japonský, pretože napríklad Kimi no Na wa trhá všetky rekordy, je to proste najviac zárobkovejší momentálne film z japonskej produkcie na svete. Ne priamo v Japonsku, stále vedie Spirited Away alebo inak cesta do fantazie. Ale Kimi no Na wa inak sa to všade inde trhá v rekordy, či už v Ázii alebo proste aj na západe a v Amerike, proste bolo to otváračka v strašne veľa kinách a nedostala sa medzi Oscary, čo je nám strašne ľúto. Každopádne dostala sa tam The Return, kde aspoň to je film, na ktorom spolupracovala japonská tvorba. Inak na tenhle snímek vlastne môžu ľudia ešte zajít, pretože ten teprv si u nás v českých kinách odbíde premiéru teď na jaře, no. Takže pojďme ďalej. Jdeme dál, protože Hollywood chystá několik adaptací. Já tak shrnu obě dvě ty adaptace do jedné. První z nich je Útok titánů, manga, kterou u nás vydává Krev nakladatelství. No a titány má pod záštitou producent jménem Avi Avard. Doufám, že to takhle vyslovím správně. A vy víte, o čem jsou titány, protože oni nás vydávají a v minulém posledním komisáři minulého roku jsme hovorili, že začíná druhá sezona.
Přesně tak. Určitě větě o čem. Je to tak, každopádně dělá na tom producent, který zpracoval i Harryho Pottera, což teda pro Titány je trošku divný, ale věříme tomu, že minimálně rozpočtem to bude fakt velkolepý, bude to masivní hit a věříme, že pokud se obsadí dobří herci, že to bude dobrý. Zatím není datum premiéry, není nic, ale i tohle by mohlo pomoct Titánům. Jako já len čo tomu môžem povedať, že dúfam, že to bude lepšie než japonská hra na forma Titánov, pretože no, to, tá veľký úspech, tá úspech bol. No a když sme u tých Titánov, tak vlastne krev má takový štěstí, tak se chystá i hollywoodský film Naruto. To samozrejme to už asi jako zná každý, i ten, kdo jako to nikdy nečet, pretože žlutou vlasy ninja a z Konohy je prostě známý. No a tady se taky chystá teda filmová adaptace studia Warner Bros, který teda skoro okolností taky stojí za Harrym Potterem. No a já si myslím, že tohle by mohla být potenciálne docela veľká série, pokud se to udelá dobře. Ako práve to sa môžeme báť, lebo vieme, že americká produkcia rada tlačí filmy proste do nejakých 2 hodín, nejakých 150 minút, pretože ľudia musia chodiť na záchod a tak. A Naruto je ako dosť veľká pomerne látka na to, aby to bolo spracované, a tak dúfame, že to nebudú sa snažiť natlačiť do jedného filmu, ale že to teda teoretického rozdrostia na viacej filmov, alebo že si do toho prvého filmu iba vyberú nejakú určitú časť toho Naruta a na konci nechajú priestor na to, že ak sa ten film podarí, tak OK, máme tu priestor na to, aby sme natočili ďalší. Zase ako si víš, drsnej svět ninjů, kde je plno krve a úmrtí a do toho tam běží jakoby týpek s oranžovou vestičkou. Akože určite to bude nejak proste prerobené, aby to bolo priateľnejšie aj pre proste viacej západne orientovaného diváka, ale tak akože uvidíme. Ale je super, že by to mohlo teoreticky oba dva tyhle snímky nalákať ty lidi k té manze. To je určite pozitívne na tomhle. Určite, ako za to sa tešíme. Tak a poslední, tak to sa týka vlastne tá novinka autora Gansu. Aj trošku, no. Ano. Zase krev, no. To je taká náhoda. To je taká náhodička, takéto novinky. Ale Gans séria vychádza tiež u nás v češtine od práve nakladateľstva Krvi. A autor, ktorý už túto sériu ukončil, tak si v roku 2014, začiatkom roku 2014 si rozbehol inú sériu, tiež sci-fi, tiež má to trošku feeling Ghost in the Shell, teraz sakra asi názov som... Inášeky. Ja sme to dopletli, sorry, dáme ho do titulkov. Bude to zanimované štúdio MAPPA, čo je veľmi kvalitné štúdio, japonské animačné. A ja som určite rád, ja sa na to teším rozhodne, pretože Gans síce má svoju jednoduchosť, ale aj tak ma stále baví a teším sa na to, s čím auto prišiel ďalej. A predsa len tým, že to má aspoň taký nejaký mierny film toho, kto z nich došiel, tak som na to dosť zvedavý, jak sa to podarí. Tady môžeme ešte nalakať takovou poslední informácii, že sa vlastne jedná o detka nejakého 60-70-letého, ktorý vlastne kyborgem. Tam sú vlastne ľudské sú tam androidi a je tam no, ako dosť, Android, no. Čo som videl nejaké skeny a tak je tam veľa krvi a je tam, je to drsné proste. Terminátor pro detky proste, áno. Je to Hero Jauku. Je to Hero Jauku. Je tak. Takže to bylo vlastně z novinek všechno, myslím, že jsme na nic nezapomněli. Doufáme, že něco z toho se vám zalíbilo, pokud jo, dejte nám samozřejmě vědět. Těšte se i na ty další rubriky, co budou po nás. Nadále podporujte Komiksář, Krev, nás, prostě všechny. A mějte se sluníčkově, mějte se rádi. A čítajte mangu a komiksy. Jo, přesně tak, mějte se krásně. Čau. Čau. Vítám všechny diváky u dalšího dílu Jurského světa akčních figurek. Dnes se podíváme na firmu, kterou má pod palcem DC. Ta byla založena v roce 1998 a jmenovala se DC Direct. Poté byla přejmenována, nebo víceméně byla znovu založena, v roce 2012 pod názvem DC Collectibles. A pod touto firmou vycházely samozřejmě všechny možné figurky z komiksů od DCčka a nejen figurky, ale i sošky. A co se týče kvality, tak to nebylo vůbec špatné. Na to, že jde víceméně o firmu, kterou založila komiksová společnost. A ku podivu, nejen komiksové figurky, ale DC Direct, a neboli teďku DC Collectibles, vyráběly i postavičky pro další společnosti. Například měli hodně dlouho dohodu s Blizzardem a vyráběli jim dosti kvalitní sošky z World of Warcraft a ke konci i ze StarCraftu 2. Tyto sošky byly celkem v dosti pěkném měřítku a k sobě se dokonce i velikostně hodily, takže například Tauren byl větší jak Elf a tak dále. A opravdu ta kvalita byla hodně dobrá a myslím si, že v dnešní době je téměř ještě nepřekonaná. Sice sošky od Blizzardu teďko vyrábí, tuším, že několik firem, ale cena lomeno kvalita nic moc, protože DCčko ty sošky měly fakt jako za ucházející cenu v té době a upřímně lituji, že už je nevyrábí, protože to fakt byla pecka. Pravděpodobně se jim to finančně nevyplácelo. Sošky byly tenkrát dělené z nějaké
hmoty umělé nebo slídy nebo něco takového, ale bylo to opravdu hodně dobré. Teď když to porovnám třeba s figurkama z aktuálního Warcraft filmu, tak je to hodně bída v dnešní době s těmi postavičkama. Blizzardi by si měli najít někoho, kdo jim ty figurky udělá fakt kvalitně a za nějakou dobrou cenu. Nicméně u tohle z toho DC Collectibles nekončili. Dokonce měli smlouvu i s herní společností BioWare a vyráběli nebo vydali některé figurky z Dragon Age a dokonce z Mass Effectu. A dámy a pánové, ty figurky z Mass Effectu nebyly vůbec špatné, ale byly tam nějaké kiksy. Za prvé DC Collectibles to trvalo hodně dlouho, než je vyrobili. Pravděpodobně se zaměřovali spíš na své produkty, než na produkty i jiné firmy. A měli tam takové neduhy, jakože třeba špatně drželi ty zbraně, že mi padávaly z rukou. A nebo některé kluby byly vykloktané, nebo špatně stály. Například u Dragon Age figurek nebyly dodány vůbec podstavce. A ty figurky ani nebyly dělané na podstavce a strašně špatně stály. Například má Morrigan se musí vždycky zapírat o něco, protože prostě nestojí, prostě padá. Takže se nedivme, že BioWare s nima smlouvu ukončilo a předalo výrobu figurek z Mass Effectu menší firmě s názvem Big Fish Toys. A ta ty figurky udělala víceméně, vydala stejné podle těch modelů, ale nebyly už tak kvalitní jako od DC Direct. Ta kvalita, jak barva, tak hmota byly o něco horší. DC Direct v dnešní době, neboli DC Collectibles, vydává stále postavičky ze svých komiksů a hlavně ta akční figurky a stále celkem v dobré kvalitě. Co se týče barvení, co se týče ohebnosti, člověk by jim neměl asi co vytknout. Zároveň ale akční figurky vlastně od DCčka vydává i Mattel, což je zajímavé. A přijde mi, že občas spolu soutěží o trochu o tu kvalitu, protože některé charaktery třeba vydávají oba dva. A někdy je to horší u toho, někdy je to horší u onoho. Nemůžu říct, že by jeden vysloveně měl lepší. Koukal se na pár porovnání třeba Harley Quinn postaviček a těžko se to srovnává. Některé ty figurky jsou lepší tam, co se týče detailů, některé zase tamhle. Člověk si musí prostě vybírat, anebo prostě se zaměřit na jednu firmu, od které bude odebírat a od té brát. To by pro dnešek ode mě bylo vše a já se vás těším u dalšího komiksáře. Ja, Ďuri a tuto môj kolega Jeff vás vítame pri ďalšom obľúbenom bloku v komiksáži, teda aspoň môj obľúbený je, a to je moje mudrovanie o komiksoch. Už sme mudrovali o tom, že aká je forma, aký je obsah komiksu, vlastne obsahu nie, a obsah je tá dôležitá otázka, na ktorú stále hľadáme odpoveď, a to existuje komiksový žáner. Dneska vám to nepoviem, chcem, aby ste na to prišli sami a potom vám to až poviem. Dneska sa budeme baviť o tom, aké prechody medzi oknami existujú. Teda keď je tam tá medzera, ktorú si čitateľ sa vyplňa, tak to je okná, čo sú okolo nej, proste aké existujú prechody medzi scénami. Čerpať budem z tejto knihy, keď ju nepoznáte, tak ju spoznajte. Ja som ju spomínal. Až budete dobrí, spomeniem vám ju znovu. No, prejdeme k tomu hlavnému, lebo máme málo času. Základný prechod, ktorý poznáme a ktorý je využívaný pomerne často, hlavne vo mange a východnom komikse, tak je od chvíle k chvíli. Je to proste taký ten bežný prechod, ktorý sa deje pri dialógu, neprechádza sa medzi od akcie k akcii, ale proste postava niečo robí a plynie čas, ona sa pritom nemusí ani veľmi hýbať, proste len ďalej rozpráva. Ten sa v západnom komikse až tak často nevyužíva, veľmi často sa využíva práve ten druhý prechod, a to od akcie k akcii, to znamená, že zachytáva postavu v pohybe. Na jednom paneli je treba jak naťahuje ruku a na druhom ako do niečoho udiera. Lebo koniec koncov o tom západnom minimálne mainstreamovom komikse je hrozne veľa akcie, takže väčšinou sa tam používa tento prechod. Prípadne až aj není akcia, tak postavy pri dialógoch sú stále v pohybe, čo je jedna z chýb Dickberovceho zázraka. Ja ho strašne rád spomínam, lebo na ňom sa dá dobre ukazovať všetky tieto veci, kde postavy sú v pohybe aj počas dialógov, kde by mohli byť pokojné a preto tak divne občas majú proporcie.
tretí prechod je od predmetu k predmetu, to znamená, že máme nejakú scénu, kde ako keby tá pomyslená kamera alebo oko čitateľa, oko rozprávača sa odkloní od nejakého predmetu k inému, ale stále sme v tom istom čase, v tom istom priestore, deje sa to napríklad pri sexuálnych scénach alebo veľmi násilných. Je to prechod, ktorý sa nevyužíva až tak často, ale deje sa, keď je tá chvíľa, ktorá tak plynule plynie, alebo nejaká scéna, ktorá má nejaké svoje tempo a teraz to tempo sa prudko niečím naruší. To môže byť trvá reakčná scéna, keď zrazu ostane ukončená, alebo naopak, keď postavy sú v pokoji a zrazu majú ísť do akcie. Štvrtým druhom prechod je od scéne k scéne a to býva prechod, ktorý častokrát skáče v čase, ale v rámci tých a v priestore a v rámci tých skokov máme nejaký spoločný aspekt, ktorý sa zobrazuje napríklad, je to, dajme tomu, že postava cestuje po svete a je na jednom mieste odfotená v nejakej pozícii s niečím v ruke, potom na jednom mieste v inom čase je odfotená v podobnej pozícii, ale má niečo iné v ruke, iné je pozadie, alebo sa tam skáče v čase takým, že niečo postava povie a hodí sa o 2 týždne neskôr, o hodinu neskôr. Proste ten prechod je síce logický, je medzi tým nejaká náväznosť, ale proste sa prudko skáče v čase a priestore. A často hovorím proste. Ale chápeme, mení sa nám scéna. Stále je tam nejaká spojitosť, ale zmení sa prudko scéna. Piatým druhom prechodu je od aspektu k aspektu a ten slúži ako atmosférický popis. V západnom komikse sa využíva málo, prevažne sa vyskytuje v mange. Začína sa zvyčajne tak, že máme nejakú scénu, kde je záber na niečo väčšie alebo z veľkej diaľky a potom sú ukázané v ďalších oknách detaily. Popisuje sa tým atmosféra, čas sa tam spomalí. Zaujímavé je, že Mark Miller, čo napísal 300-ku, to napríklad využíva pri akčných scénach, kde chce tak spomenúť čas a zdôrazniť nejakú dramatickú situáciu, keď postav chce zasadiť rozhodujúci úder, že letí napríklad kopy alebo pes alebo niekto vystrelí z pištole, máme veľký panel okolo neho, máme malé ako ostatné postavy alebo okolie na to reagujú. 300 keď také panely určite boli. Dúfam, že ich sem dávam ako príklad. Posledným a šiestým druhom prechodu je tzv. Nelogický prechod, ktorý, lebo tieto všetky ostatné predchádzajúce prechody mali vždy nejakú logickú náväznosť, tie panely, keď išli za sebou, ale tuto mať panel a za ním nejaký úplne iný, ktorý s ním vôbec nesúvisí, nie je ani v tom istom čase, ani v tom istom priestore a nie je medzi nimi žiadny vzťah. To by bolo všetko o prechodoch v tomto dieli, réžia mi hlási, že máme nahratých 10 minút, čo som 5 minút trepal od veci a sú vystrihnuté, vy ste o ne prišli. Ale neprišli ste o nič závažné a v scenári máme, že na budúce sa pozrieme na komiks na Wattpade. Pochybujem, že tam nejaký je, ale až bude, tak o ňom budeme hovoriť alebo budeme o niečom hovoriť inšom, čo nájdem v múdrych knihách, ako napríklad jak čísť komiks, jak rozumieť komiksu. Scott McCloud. Čaute! Dobrý den, milí diváci, komiksáře. Já vás dneska za Cosplay Team 33 zdravím z naší dílny, kterou máme ještě se společníkem. Ukážu vám i jeho výsledek, protože jsem chtěl dneska mluvit o Evě. A Eva je materiál, který on ovládá možná ze všech nejlíp tady v Česku. Kdybyste ho potom chtěli sledovat, tak jeho nick na sociálních sítích je Tanakt. A jdeme rovnou na to. Takže o Evě jsem mluvil už na začátku, že je to taková jako nejjednodušší věc, ze které jde udělat skoro všechno. Nemusí jít o etylvinyl acetát, používá se i propyletylen. Tohle myslím zrovna je ten propyletylen. Mají trošku jiné vlastnosti, ale ten výsledek je stejný. Ten propyletylen je takový gumovější, zatímco ta Eva je taková víc tvrdší a hutnější. Jsou různé tloušťky, to se vám bude hodit právě podle toho, co zrovna děláte. Třeba tohle je z podložky pod bazény. Tady tenhle ten matroš je, to se používá myslím pod nějaký podlahy, jako vycpávky, ale docela blbě se to schání. Takže se kupuje po různých teskách a tak různý puclíky na podlahu. Anebo pak se musíte dostat k nějakému velkou obchodu, který to prodává, nebo případně právě on, ten můj společník, se to snaží tady rozjet a rozprodávat tak, že ho můžete klidně podpořit. Nejdůležitější je jakoby dostat do hlavy to, že musíte se ten materiál nastříhat nebo nařezat, protože blbě se to stříhá, spíše lepší ho řezat, tak, aby byl v jednotlivých plátech, kouscích a ty jakoby spojujete dohromady do nějakého určitého tvaru. Takže byste měli mít rozvržený, z jakých těch jednotlivých dílů ten váš produkt bude.
Ukážu vám to potom třeba právě tady, tohle je jeho, jeho super vele dílo. Vidíte, že jsou to jakoby jednotlivý pásky, který tím, že různě nařežete, nahřejete, nakroutíte, vám dají tvar jako klidně i úplně kulatý. Nevím, jestli je to záměr, že jsou vidět jako ty pásy, ono by to klidně šlo úplně zahladit do kulata, tím, že by to zabrousil. A lepí se to kontaktním lepidlem, což jednoduše je chemoprén, nebo jako nějaká jiná levnější značka, ale musíte si pamatovat kontaktní lepidlo. Pak ještě je důležité myslet na tu povrchovou úpravu, protože vy, když na to chcete jakoby malovat, stříkat barvy, spreje, cokoliv, tak ten materiál je takhle jako, jestli to je vidět, je to vidět, je porovitý, takže ono to hodně se, takže to, až máte ten hotový jako produkt, tu kostru bez barvy, nebo hotový ty tvary, tak se to natře disperzním lepidlem. Ten používají hodně stolaři, koupíte to taky v obi, koupíte to prostě úplně všude. Já tady mám nějaký Duvilax, tohle je norma, to LS50, jsou zase ještě různé normy, že to pak vydrží, je to voděodolný, nebo to právě tu vodu nevydrží, aby se to dalo znova rozlepit nebo setřít. A nebo ti největší frajeři to polívají latexem, protože ten je gumový a potom jakoby nepraská. Jenomže je to zase těžší, ten latex rychle schne. Nevím, jak se to přesně barví, já ho tady mám, že si to chci vyzkoušet, ale ještě jsem to nedělal. No, a co tedy? Jak na to? Nejdůležitější je to dobře říznout, protože potřebujete jako co nejčistější řez. Vidíte, že tady třeba se to úplně nepovedlo, že ten nůž se jakoby zakusoval do toho materiálu. Takže můžete použít řezák, můžete použít skalpel, super frájové používají odporový drát, který jakoby to ukrajuje tím teplem. Já, protože to všechno tady držím teďka v ruce, tak vám to neukážu úplně precizně, ale vidíte, jakoby, že ten nůž celkem hezky jako prostupuje tím materiálem a že ho prostě jako řeže. No, potom, když ho chcete teda natvarovat, a to je ta největší výhoda oproti jiným materiálům, proti papíru nebo nějaké kostře s látkou, že když vy ho nahřejete, tak vy ho můžete zvolnout. A potom, co to jakoby... Říkám furt ty jakoby. Potom, co to vychladne, tak ten materiál zůstane držet tvar. Vidíte, že jakoby to zůstalo takhle zkroucený. Já jsem to nenahřál asi na tu nejvyšší teplotu, ale vidíte, že to prostě drží tvar. Když to takhle pustím, ono se to vrací. Díky tomu pak právě dokážete udělat tohle. Já si myslím, že jako začátek by to stačilo. Příště se podíváme na jiný materiál, může to být třeba papír, ale o papíru toho víte sami asi dost, takže to nebude zas až tak složitý. Takže já vám za Cosplay Team 33 děkuju, loučím se s vámi a rád vás uvidím u dalšího videa. Zatím naschle. Bewildered? Then behold! Mystery Shack! Your one-stop shop for mysteriously cheap oddities. Gaze in amazement at wonders so bizarre, they defy the very laws of nature. And in some cases, the very laws of police. Hey, get out of here! A two-headed what? An invisible who? So many questions! Ow. But don't take it from me. Take it from me! What? Who are you? I'm the real Mr. Mystery. The great deals at this place are making me see double. Making me see trouble. Idiot. Don't just do it again. So get yourself down to the Mystery Shack where the real mystery is, if you'll make it out alive. Ah!
I'm joking. Most folks made it out alive. Mr. Mystery does not assume liability for disappointment, strange rashes, or accidental plunges in the bottomless pit. Side effects may include existential quandaries and sudden moral relativism. Ah! Gravity Falls je ve spoustě směrů dost zvláštní projekt. Už jen proto, že byl celý natočený mezi lety 2012 a 13, ale na světlo se dostával ještě další 3 roky později. Detaily jsou v tomhle případě trošku mlhavé, ale podle dostupných rozhovorů to vypadá, že pro tvůrce celé show Alexe Hirsche byla show tak fyzicky a psychicky náročná, že televizi Disney oznámil při dokončování první řady, že druhá bude zároveň poslední. Když se tohle dozvěděla televize Disney FX, byl to šok. Rozhodli se informaci tajit a stále doufali, že se jim podaří Hirsche přesvědčit, aby se k projektu vrátil. Mezitím byl mezi jednotlivými příběhy přibližně měsíční odstup. Navíc, o tom, že seriál bude mít jen 2 řady a že druhá je možná už pár let hotová, se fanoušci dozvěděli až těsně před jejím finálem, o 3 roky později. Ale co ten seriál dělalo tak zvláštním, že si společně s jeho tvůrcem zasloužili tak zvláštní zacházení? U normálního seriálu můžou dlouhé prodlevy mezi díly seriál i zabít. Při největších přestávek třeba jenom 5 dílů ročně. A přesto komunita žila. A nejen to, byla den ode dne silnější. Jaké bylo tajemství Gravity Falls? Abychom si na tuhle otázku mohli odpovědět, musíme se vrátit na začátek. Za Gravity Falls stojí člověk jménem Alex Hirsche. Dříve kreslíř pro Marvelous Miss Adventures of Flipjack a taky autor animáku Playhoo. V Gravity Falls si střihl psaní, kreslení a i dubbing. Namluvil většinu hlavních mužských postav a i pár ženských. Ale co je vlastně Gravity Falls? Gravity Falls je městečko, kam přijíždí hlavní hrdinové, dvojčata Dipper a Mabel, aby si užili letní prázdniny u prastrička Stena, který tu vede obchod se suvenýry. Gravity Falls je totiž díky svým paranormálním jevům hlavně turistická lokalita. Dipper se tu snaží přijít na klub paranormálním jevům a jeho sestra zatím hledá kluka. To je základní premisa, ale rozhodně to není všechno. Gravity Falls je plné podivných postaviček, tajemství a nachází se v dřevařské oblasti. Nepřipomíná vám to něco? Dobře, těch odkazů a omáží je tu spousta, nejen na Twin Peaks, ale i na Acta X a veškerou popkulturu za posledních 100 let. V prvním díle najde Dipper deník, jehož šestiprstý autor tvrdí, že odhalil tajemství Gravity Falls. Než ale deník stihl dopsat, tak zmizel. Tohle je asi hlavní příběhová linka a je vážně silná a výborně napsaná. Navíc díky časovému odstupu mezi díly si fanoušci začali vytvářet spoustu teorií, kdo je autor, a některé byly až překvapivě blízko pravdě. Gravity Falls totiž na rozdíl od jiných seriálů, které pracují s tajemstvím, přesně vědělo, jaký příběh chce od začátku vyprávět. V seriálu najdete hromadu nápověd, které si dokáže pozorný divák spojit. Na konci každého dílu se objevila pokaždé jiná tajemná šifra a ve výsledku seriál použil 3 šifrovací jazyky, 2 abecedy symbolů a navíc měl několik skrytých zpráv v pár epizodách. Sám Hirsche říká, že někdy měl pocit, že ty zprávy jsou až moc složité a těžko objevitelné, ale pokaždé stačilo pár hodin a pak se podívat na Reddit, kde už byla pečlivě skrytá zpráva mezi framey vyřešena. Fanoušky prostě bavila hra, kterou s nimi tvůrci vedli, což je věc, která mě osobně dává naději, že když něco člověk dělá s láskou a citem, tak toho někdo nakonec ocení. Ale zpátky ke Gravity Falls. Dobře, takže to máme motiv tajemství, ale to není všechno. Gravity Falls má taky výborný smysl pro humor. Věci, které chytnou děti i dospělé. Neuráží a zároveň z dětí nedělá hlupáky. Jedná s nimi jako se sobě rovnými. A není to jen u humoru, ten seriál je strašně dobře napsaný. Celým seriálem prochází neznámé zlo, s jehož příchodem se má podle slov postav všechno změnit. Jak ale příběh postupuje, zjistíme, že to zlo má několik podob. Ano, samozřejmě je tu zloduch, který když vyhraje, tak svět, jak ho známe, skončí. Samozřejmě. Ale není to jediná rovina změny. Je tam i změna a vývoj postav. Nejistota ze sebe samého, kterou všichni známe z dětství. První zamilování nebo ten moment, kdy zestárnete a vaše cesty s přáteli se rozcházejí a z člověka, který byl vaším nejlepším kamarádem, je člověk, kterého náhodou jednou za čas potkáte v autobuse a pozdravíte se. Všechno se změní a nikdy dokáže být čas neúprostnější než všichni démoni pekel.
A pak je tu samozřejmě důvěra. Můžete znovu věřit člověku, který vám celou dobu lhal? Look into my eyes, Mabel. You really think I'm a bad guy? He's lying. Shut it down now. Mabel, please. Gravity Falls tyhle otázky pokládá s dětskou naivitou, ale nikdy na ně tak neodpovídá. Postavy v Gravity Falls žijí mnohem víc než postavy ze spousty hraných seriálů. Jsou komplexnější a ličtější. Dělají chyby, mají vnitřní démony a jako všichni z nás touží tak trochu po spasení. Postava, která žije v zámku, má miliony a pořádá večírky pro celé město, může být ta nejosamělejší postava v Gravity Falls. Stejně jako starý vidlák žijící na smetišti může mít klíč k vyřešení záhady celého města přímo pod nosem. Gravity Falls děti a někdy i dospělé učí, co je to přátelství, obětování. A taky jakou sílu mají dětské sny, ať už se zdají komukoliv. Já jsem Honza Potěšil a děkuju za pozornost. Tak děkujeme za sledování a příště, tak asi za měsíc, zase u komiksáře. My už začínáme připravovat Krvekon, začínáme připravovat další věci, tak myslím, že se máte na co těšit. Tak, zdravím. Čau. Boys are a bore, let's show them the door. We're taking over the